Dámy a pánové, já vás vítám u novýho videa a dneska se podíváme na hru, která se jmenuje Spore. Pro mnohé z vás asi je docela známá a myslím si, že ani ne pro mnohé z vás, ale pro většinu z vás je známá tato hra, jelikož spousta lidí na YouTube ji točila, ať už zahraničních nebo těch českých. Takže myslím si, že nemusíme se tady o tom ani bavit, co to tak nějak je. Je to prostě takovej, jak bych to kurde nazval, no takovej prostě simulátor, dá se říct. Jdete prostě od buňky úplně, od toho prvopočátku a vyvíjíte se, jste nějaký prostě všežravec, masožravec, bíložravec, cokoliv možného. No a prostě tak nějak se vyvíjíte a snažíte se stát prostě tím nejvíc na vrcholu potravního řetězce, dá se asi tak nějak říct. No, to by bylo pro ten důvod asi všechno a jdeme na to. Mám tady už použitý dvě planetky, když se tak na to koukám. Ale na tenhle let's play si samozřejmě vytvořím novou, takže která se mi líbí a která je pěkná, nevím. Tahle ta je hezká, docela, asi. Vyberte si fázi, začneme. Hele, je to ochutnávka. Já natočím prostě zatím z buněční fáze a eventuálně pak by byla druhá ochutnávka z tý normálně jakoby fáze toho už živočicha. Tak, dáme si bíložravce, nicméně, mám v plánu, že bychom žádný motiv, nic, dobré, úroveň normální a už můžu doříct, co jsem chtěl. Chtěl bych mít prostě všežravce, to bude asi nejlepší. Takže dáme tomu nějaký zvláštní jméno, dáme tomu třeba Matesovec. Nehledejte to v tom nějakou podobnost gamerovcem nebo něco takového, zkrátka a jistě mě to napadlo. Matesovec, název planety již existuje, fakt já to mám, to si děláte srandu. Tak tomu dáme jméno třeba Matesač, to je bude jedno. Tak jdeme dál, nebudu tady zbytečně nějak dlouho přemýšlet nad tím, jaký jméno tomu dám, ale hlavně, že tomu nějaký jméno dám. Dá se to přeskočit, skipnout to? Skipnul jsem to, ten úvod je úplně trapný a celku zbytečný. Takže jdeme na to, jdeme se vyvíjet. Budu číst asi tyhle ty poznámky, protože to je, myslím si, že docela vhodný. Vítejte v přílivovém jezírku. Rozhodnutí, která v průběhu hraní spor uděláte, mají vliv na vaši budoucnost, což je jasný. A když jste buňka, je vaším úkolem jíst, růst a vyvíjet se. Váš růst měří ukazatel průběhu ve spodní části, což je tohleto, tady ten celý ten bar. Tak, jdeme na to. Postupování, jasně, to už jsou, když tak, kdybyste si to chtěli přečíst, tak si stopněte video a pak si to přečtěte. Tak, my jdeme na to, my se tady můžeme tak nějak hejbat, já myslím, že ani v podstatě, když si to tak vezmu, nepotřebuju vlastně žádný klávesy nebo tak, tohle se dá, sever to kávu, já jsem bíložravec, že já jsem blbec, hnedka takhle fail za začátku, já už jsem tady chtěl hrát úplně všechno, ale na to potřebujeme nějaký takový trošku vybaveníčko, ale my máme tady ty, jak tomu říkat, tady ty chapadla a takový bičík, no, nevím, jak jinak bych tomu měl asi nazývat, to nevadí. Každopádně, když tak koukám, tak tady je asi opravdu docela masakr, když tak koukám, okolo mě všude plavou jenom nějaký zbytky těl a nechtě ty demente. Tak, tady se někde schováme, tady za ty. Ježišmarja, to není možný. Tady jich je, že se mě z toho točí hlava. Tak, plav. Ne, nechtě bejt. Žiši, co po mně chce? Kámo, tak ty máš nějaký nevyřízený účty s někým jiným, ale já jsem ti nic neudělal, tak mě nech bejt. Omg, velký mě nechá bejt a začne mě otravovat tenhle ten buzerant. No, díky bohu, zavoláme si partnerku. Plameme si za ní a jdem se pářit, pojď. Jdem na to. Tak, to bychom měli. Díky bohu, že jsme zdrhli těmhletěm chuligánům. Kdo tuhle tu hru nezná, protože já jsem to vzal od začátku tím stylem, že většina z vás jich asi zná, většina z vás ji znát bude. Tak, jedná se o to, že teďka jsme ve fázi buňky, postupně se vyvíjíme, začínáme tak trošku nabývat na hmotě, začínáme zkrátka růst, no a pak se vyvineme v nějakýho živočicha, vylezeme prostě hezky po čtyřech, lépe řečeno tady vyplaveme,
z vody a začneme žít prostě, začneme dejkat a žít prostě na pevnině. No, to by byl asi k tomu začátku, ale teďka předchází tomu to, že se musíme vyvinout. Tak, tvoření buněk, tady máme nějaký nápovědu, něco. Každopádně, my se jdeme trošku vyzbrojit na ty hajzly. Tak, co tady máme? Nejdřív si ho můžeme trošku tady toho, já nevím, jak to mám říkat. Nejdřív si to můžeme nějakým způsobem obarvit, nasprejovat, ne. Prostě nějakým způsobem to nadizajnovat, no. Nechtěl jsem to slovo říkat, ale budíš, hele, dáme tomu třeba červenou. Já nevím, mně se tyhle ty, jakoby, mně se moc nelíbí, ale, no, co s tím mám dělat, no. Já bych si tady naporoučil něco jiného, ale nenaděláte nic. Tak, tady ten bičík si určitě nechám, abych měl dobrou pohyblivost. A my máme jakoby na dva bodce. Ohohoho, to je dobrý. A čelist, a my tady máme tady ty filtrační ústa. Jasný, chápu. Tak, tady to, co to půjde? Takhle. Ještě si to o něco zvětšíme. No, ty kráso, to je hustý. A ty kdyby na nás někdo chtěl takhle z boku, tak to ne úplně. Ty oči se mně nelíbí, takže dáme si je jako normální takhle. Tak, a zmenšíme si je o něco. Ty kráso, no, není to úplně pěkný, ale co naděláte. Já si myslím, že takhle to stačí, takže jdeme dál. Nechci to nějak zdržovat, já neumím psát. Blue, tak, bude se jmenovat Blue. Tak, dobré. A jdeme zase zpátky do hry. Teďka bychom je mohli trošku víc rasit, protože jsme přeci jenom o něco víc vybavený a vypadá to docela hezky. Ani bych neřekl, že to bude vypadat takhle hezky, jakoby, teď nemyslím to, co jsem tomu Živočichovi přidal, ale náso, ale to, ten design, který jsem mu nastavil, to se mně poměrně líbí, takže to jsem spokojený. Jo, já jsem ho bodnul, ale to mě, teď bodnul někdo mě, okej, dobře. Chtěl jsem říct, že jsem si neuvědomil, že jsme ale bíložravci, že nám je úplně jedno, tyhle ty chuj... Dobře, masožravec, malej nějaký nech to by ty šuliné. Jak ti mám říkat asi jinak, když mě prostě přímo před hubou vezmeš jídlo? Já fakt nevím. Ty jsou snad nějaký proudy, ne? Nebo co to je? Tak, hezky se tady nadládnem, to je vončo. Už můžeme žrát i tyhle ty větší, tak to je o 100% víc vončo. Tak, sežereme to hezky, dobře, teď jsme se nadlábli, no ty kráso. Tak za chvíli si zavoláme zase partnerku, protože by bylo docela vhodný se pářit, jelikož už jsme docela giganti, ne, že ne? Kam mě tlačíš, ty mentále? Tak, teď se tady sežereme dalšího. Super, jsme dost velký, si myslím dostatečně velký, takže já si tady zavolám tady ženskou a jdem vlítnem na to. No, hele, to bychom měli. Myslím si, že docela fajnovka, zase ho trošku potuním, přidáme mu nějaký lepší podvozek a tak, však to znáte. No, tryska, bičík dáme pryč, že jo, na to dáme tu trysku, tak nasadíme mu turbo, trošku tohle, no i když jakoby on to něčemu asi, čím větší, tím, no on to je jedno. Oh. Ale tohle je docela dobrý. Nicméně, abych trošku potunil. Já bych mu potunil. Tohle bych mu dal pryč. A trošku, aby jsme směřovali. Ježíš, to je divný. Tohle dám spíš jakoby takhle. Tohle bude vepředu. Tak, dáme té buňce trošku jiný. No. Zas takhle vepřovitej tvar, ne? Takhle hubenej. Ne. Já zase nechci dělat nějaký jakoby zbytečný chujoviny z toho. Tak, takhle kdybychom to... Taky aerodynamický, aby to fakt frčelo, když to nakopne. Tak, takhle tady to zmenší trošku. Ale takhle jsem docela spokojený. A přidáme tomu a bude to všežravec. Takže těma dle bočníma bude žrát, víte co? A tam tím víte co. Myslel jsem tím jedním maso, druhým ty nějaký chaluhy nebo co to je. Takže už jsme na tom o něco líp.
To jsem rád, takže vidíte, jak to hezky schlamstlo a teďka se nás můžou bát i tyhle ty hajzlové, pokud nemají tamhle ty bodce, jakože tamhle ten měl a tady jsou nějaký proudy, což je nemilý, nemilé, emilé, tak hezky si ho rozkousnem. Super, dostali jsme nějakou další kartu, řasa nějaká. A o poznání jsme docela rychlí, takže to je taky super. Hele, píchni se o to. Vždyť ses měl píchnout o to. Tak, tak já tě zkusím tady nabrat. Tak jsme se nabrali sami, nevadí, nevadí. Docela nám čajzli toho života. Ono by se to nezdálo, ale jo. Ale tenhle ten malej, kdybych byl trošku rychlejší. Musím plávat, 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 tak. Tak jo, no. Tak tě zabili takový špendlici malý. To snad není možný. No tak jdeme dál, no. Jdeme dál. Tak. Ježiši, teď se... Jo, dobrý, už jsem se lekl. Co napíchli oni. Hele, já vám to řeknu. Až já budu větší jak vy, tak budete se bát vy mě, ne já vás. Tak, zkusíme to tady nějak obeplavat. Eventuálně tady to hajzla... Ty kráso, to snad není možný a ještě tady na mě útočí tady ten dement velký. No ne, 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 ne. Karta, karta, ty vole, tady je, to jsou dementi. Já nechci umřít netka, já nechci umřít. Oh my god. Tady byla někde ta karta, jenomže to prostě nenajdu teď. Ká, proč tady je takových mentálů velkých. Tak, hezky, schlamsni to, žer, to potřebujeme. Teďka potřebujeme a tyhle ty dementi už by mohli pryč. Žer, prostě žer, něco žer. No, tamhle další, tamhle to je plný ještě. Super, super, to mám radost, protože už bychom konečně mohli vyrůst, jelikož nás tady všechno asi sežere. Tak, hezky dobře, vyrostli jsme. Super, a tamhle ty malý dementi, to je, najednou jsou to. Jo, dobrý, to je bíložravec, já jsem se ho lekl. Já jsem se ho tak zbytečně lekl, že to není možný. Tak, teďka to ožereme takto, takto. Super, no toho jsme roztrhali. Labužnicky, no a tamhle ten, seber to. Tak, to je vončo. Ne, ten je elektrický, na toho radši nebudu nějak machrovat, tak. Tak, vezmeme si lístek, tady vezmeme si lístečky. Super, už to konečně začíná být pro nás příjemnější a lepší, protože jsme tady ty velikáni. Už nejsme tak malí tohle, ale tohle bylo epický. Teď jsme ho roztrhali jak nic. A zavolejme partnera, no vidíte, já si tady ani nedávám pozor na to, že už tady máme skoro poslední... Co, kde byla ta elektřina? Jsi se trošku lekl. Že jsme skoro už tady jakoby na konci, takže... Takže tak, měli bychom se věnovat trošku zhledu a tuningu našeho tady toho blázna. Tak. Já vám nevím. Je to hrozně divný, jako, že bych tady někde na trupu sbíral ty, jo. Nevím, no. A mohli bychom mu změnit barvu, třeba, já nevím, třeba chleba na černou, nebo na šedou, nebo co to je. O, to třeba bude vypadat dobře, tak zkusíme to. Proč ne? No, a už se blížíme opravdu docela do finále. No, hezky to moc nevypadá, já jsem si myslel, že to bude vypadat hezky. Tačí, hele, ten oranžová nebo červená, fakt to je luxusní, to se mi líbí o 100% líp. A teďka, no, tohle... To se mi líbí. Není to jako před chvílí, že když jsme to měli na trupu, tak to sebralo velký kulový. Tak doufám, že budeme jako všežravci, protože... Nebo snad ani ne, doufám, mýma budem na 100%, si myslím. Jelikož žereme všechno možný. Ale nevím, co tady na mě zkoušíš. A neskoušej mě zabít. Vidíš, jak to dopadlo, vidíš, jak to kámo dopadlo. To je prostě, když na mě takhle kéruješ. A teďka jsme docela jedni z těch větších, takže to je super. Zkusíme tady nějak... Tohle je bíložravec, ne? Tady toho... A ono ho to nenakousne, ani trošku, podle mě. Ne. Nechte mě být. Druhá smrt, nevadí.
tak to počekujeme trošku jinde. Budeme se všem vzdalovat a už to tady sníme tady, nevím co. Co si děláš, takový malý skrček mě tady jako takhle napad, jo. Tak, tebe si tady rozkousám, tak když tě doženu, seš pomalej. Super paráda, výborný pro nás. Tak, a kde je tam ten hajzl? Hele, my už jsme to vlastně asi možná i dokončili, co? Jasně, že jsme to dokončili, já jsem teďka nekoukal na ten spodek. Takže bychom měli být u té koneční fáze, naprosto u té koneční fáze, což je tady, jo. Máme to všechno hotové, tady někde, gratulujeme, jasně. Vyvinout se do toho, vyvinout se ještě nechci, jelikož tímhle bychom končili dnešní video. Já doufám, že se vám to líbilo, nevím, jak jsem to udělal, protože asi to bude tak trošičku sestříhaný, aby to bylo víc záživnější. No a tady doufám, že mi nic zbytečně nenapadne, tady schlamsneme nakonec tady to skrčka malýho. No a to by bylo všechno. Pokud chcete další video z tohodle, nebo ne, z tohodle, ale z týhletý, myslím si, že je fakt superový hry, tak nechte mě být, vy hajzlici malý, nedovolujte si na větší. Už bych to chtěl dokomentovat, takže dám escape. No, tak pokud chcete nějaký další video z této hry, tak určitě neváhejte a napište to do komentářů, anebo tohle video podpořte prostě lajkama a dejte mi vědět, že se vám to líbilo a to bylo opravdu pro něče všechno. Já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, tak opravdu komentujte, lajkujte či odebírajte a uvidíme se někdy příště. Takže, aloha!